moje první cesta kamionem do Kravaře, Opava Kravaře. Vezu pro jeřáb závaží naložený na nejdu moc rychle, teď jsem se to no. Jak to je trošku vidět? Zkusím najet, ať to jde. No, masakr, první cesta. Ale je to hejt masakr. Jak hovado. Mám jet správně. Měl jsem jet správně za jeřabem, ale bohužel jeřab vyjel dříve. Já jsem si ještě musel napsat stavku a nějaké informace. Měl jsem jet za ním, ale jeřab se na mě Vlady s Anikou 8:45 za pár vteřin, což znamená, že Raníka v nás se nám pomalu jistě. jeřabník se na mě vykakal kapku. Sice teď mi před chvilkou volal, kde jsem, tak jsem mu říkal, že jsem vyjel na Rudnou, tam kde je to zúžení, poslední. A teď jedu po vypadovce na Opavu. Tam vzadu, vpravo by měl být Globus. Kde to vidět, když to tak dám? No, bude vidět jenom kousíček. Ale já to budu muset vypnout, abych já tam mám navigaci. Musím se samozřejmě věnovat spíš řízení než natáčení. Ale je to bomba. Mám nervy jak prase, ale užívám si to zároveň. Poprvé jsem kurtoval závaží samozřejmě pro jeřáb, který mi jeřáb naložil. No a teď to je masakr. je to, já nevím, co mám říct. Jedu necelých 80, tady je, myslím, že 110. Teď vpravo bych odbočoval na Globus. Já to budu muset vypnout, abych si dal zase navigaci. No, tak moje první životní cesta kamionem do Kravař.